takže já vás dneska vítám při sobotě. Já se vám chci přiznat, že jsem dneska měla takovou šílenou noc, protože jsem tento týden dělala záskok, protože máme toho moc, a tak jsem bývala v práci, jsem dělala přesčasy a dneska se to na mě opravdu podepsalo. Celou noc jsem tady chodila po baráku, protože jsem měla takové šílené křeče v rukách, v prstech, mám napuchlé prsty, necítím je, nemůžu je, tuto ruku, jo, ale tady tuto ruku, co držím telefon, tak nemůžu dát k sobě tak, takže nevím, mám to asi namožené, tak mě to štve, protože jsem dneska měla plány, chtěla jsem jet pryč, chtěli jsme jít do lesa, ale budu radši odpočívat, aby byla na příští týden, jako by mě bylo fajn, protože bude svátek, bude tam prodloužený víkend a taky mám plány, tak vám potom něco natočím. Dneska v mém plánu je, že asi budu odpočívat, něco rychlého si udělám na oběd a podívám se vlastně do všecko to, co mě tam chybí ve videích. Prostě to, co jsem zameškala, tak se dokoukám a dneska je stejně škaredě. Na žádnou procházku to nevidím, protože tu máme na Moravě 6 stupňů a máme mlhu a je zatažené, takže určitě zase dneska bude pršet. Tak jo, tak to já jsem vám chtěla dát takové info. Na snídani jsem měla rohlíky, hermelinovou pomazánku a dopím tady čaj. Já mám tu nachystaný Voltaren, abych si mohla tu ruku namazat a půjdu odpočívat. Teďka i v posledních dnech je tady tento Voltaren pomocník, vidíte, že už to mám trošičku, tak si musím v lékárně koupit. Chladí to, tak si zase dokoupím. Teď to tu mám nachystané, že s tím zbytkem si to teďka tyto dva dny budu mazat, abych to vlastně měla v pohodě. A ani nevím, kolik to v lékárně stojí, musím se podívat, ale dokoupím si. Já jsem tady ty kuřecí žaludky koupila v Lidlu vidíte na slevě. A já to miluju a já si to přidávám do polévky, do vývaru. A miluju aj srdíčka a miluju aj na obíračku do polévky žaludky. A tady tohle bylo půl kila a mám to na několik polévek. Napište mi do komentářů, jestli to máte taky rádi, nebo někdo by říkal fuj, honají žaludky, ale kdybyste věděli, jak je to výborné, a i s těma krkama na obíračku, to nemá chybu. Takže, tady už mám nachystanou na vývar, vidíte, dala jsem tam kuřecí stehno, dala jsem tam petržel, bobkový list, dva v mražáku jsem měla, koupila jsem si jednotlivé krky, tak jsem tam dala dva krky. Teď jsem si v Lidlu koupila žaludky, tak jsem tam šoupla žaludky. Dala jsem tam mrkvičku, cibulu, česnek a 5 kuliček nového koření, osolila, ovegetila. Já to maso vytáhnu, tady už mám nachystaný olej s cibulkou a dneska budu, protože tam mám smetany, které už potřebujou, tak budu dělat dneska paprikáč, ne s knedlíkem, protože bych to nespracovala, ale udělám si to s těstovinami a polévka bude s nudličkama. Takže teďka je vlastně dojídám vývar ze včerejška, ještě mě tam zůstala na jednu porci, tak si jdu do toho pustit, protože mám hlad, kdybyste cítili, jak to krásně voní, protože jsem tam dala
protože jsem tam dala všecko to, co má, tak je výborná. Takže tady tohle mám kuře na paprice, já nedávám stehno, já to vždycky oberu, to maso nakrájím to na kousky a šoupnu to právě do té máčky. My jsme tak zvyklí, my jsme to dělávali tak doma, ale výborná. Ještě mám porcaj na zítřek, těstoviny z máčku a polévku, mě tam zbylo, já prostě neumím vařit na den, na dva dny. Já vždycky to uvařím moc a pak ještě budu zítra dojídat. Nevadí, zítra si to dám na oběd, až dojdu z práce. A byla tu maminka a donesla mě buchty. Vidíte, že tady je jablíčková náplň a tady je maková. Tak hned si udělám kafíčko, protože už je kolem 3 hodiny. A dám si to. A jsou určitě výborné. Takže máme neděli odpoledne. Já už jsem měla uvařené, umyla jsem nádoby, trochu jsem tu pozametala. Jenom opravdu trošku, protože se mě nechce vytírat, bude volno, tak si to třeba udělám v týdnu, protože vidíte, ruka ještě furt bolí. Přemýšlela jsem, že budu točit vlogmasy, protože už tak za týden bych chtěla dělat zázvorky, tak vám určitě na to natočím video. Minulý rok se mi ty zázvorky nepovedly, protože mě to ne, jako krásně to bylo vlastně, krásně to bylo vykrájené, těsto se mi povedlo, nechala jsem to přes noc sušit, jak to bylo napsané. Na druhý den jsem to otočila a dala jsem to péct, jenže mi to do štědrého dne bylo to tvrdé, nezměklo mě to, tak krabica zázvorek letěla do popelnice, tak letos bych chtěla dát tomu druhou šanci. Roládu budu dělat. Prvního nás čeká rozsvícování stromku na kostele, tak bych to chtěla natočit, zase promítání na kostele v sobotu. V sobotu jedu zase pryč na rozsvícování stromku, takže to teďka kolem těch Vánoc bude nabité. Já už se na to moc těším. Jak za necelé 2-3 týdny už si to začnu tady vánočně zdobit. Čekám v Pepku, kdy už budou ty skřídky, protože bych si chtěla dát tady ke komodě jedno skřídka, jináč mám jako všechny ozdoby, letos nebudu, letos koupím akorát kolekce. A už mě po Mikulášovi začne ten zhon. Pečení, chystání, ale mě to potom dělá takovou radost, když dojdou sestry děti sem a rozbalují ty dárka, jak jim svítí očička, to jako tomu, kdo má děti, kdo má svoje děti, nebo kdo má, jak se to řekne, neteře, kdo má vnoučky, tak to vidíte. Já už letos 2 dárky mám a teďka bych ten do konce listopadu bych si chtěla nakoupit všechny dárky, vlastně, nebo do půlky, do začátku prosince a do půlky prosince, abych já už potom nemusela na to myslet, protože já to budu mít potom od půlky prosince sestřenku, budu to mít návštěvu Ščech, tak už potom nebudu mít na to čas, protože my chceme si užít vánoční trhy, dojede na pár dnů, tak už bych chtěla mít tady tyhle věci vyřízené. Teďka jsem říkala právě, že si vezmu papír a napíšu si asi zhruba, co budu kupovat, abych věděla. A opravdu to chci mít do začátku prosince zabalené, skované, aby mě tady tahle starost odpadla. Tak, to jsou takové plány. Já si jdu dělat kafíčko, budu si pustit nějaký film, že prý je dobrý ten seriál, teďka co dávají každý pátek na Nově, jak ty holky jsou v tom a Afghánistánu, jak tam odjeli, že je to seriál,
tak mám vojo, tak by se na ty tři díly chtěla podívat, že prý je to husté. Já jsem zapomněla na to, že to každý pátek jede, tak si to pustím a doženu to. A tak no, tak já budu končit a já se vám ještě dneska během neozvu. Takže dneska jsem otevřela tady tuhle, tenhle vzorek, co jsem dostala k tým legínám. Je to www.krásné vůně. Mám tu opět zase Paco Rabanne Lady Million, je to krávně, to voní. Máte to vlastně jenom v takovém odstřiku. Ale je tady tohle luxusní vůně. Já, až to ta paní tam bude prodávat v tom obchůdku Lelos, tak si ho hned koupím. Protože vlastně ona to tam bude mít a nebudu muset platit za poštovné. Tak jsou ráda, že se mě opět dostala do ruk. Takže dobré ráno, já vás vítám při neděli. Dneska už o trošičku byla lepší noc, protože jsem se nezbudila. Teda ležela jsem do 8:30 a ruka furt bolí, i krční páteř, nedá se nic dělat, ale dneska už musím opravdu tady něco dělat. Hlavně bych chtěla pro vás natočit spotřebovance, protože už mám plnou tašku a už je to měsíc, co jsem to netočila. Chtěla bych tady trošičku poklidit, prádlo mám na žehlení. Tak jako v poklidu, vlastně tak relaxačně to udělat, protože abych si tu ruku nenamohla moc, abych zítra mohla v práci fungovat. Teď jsem měla vlastně na snídaní chleba se šunkou a odpoledne půjdu na nějakou procházku, musím ji nakoupit, tak bych vás vzala sebou. Takže dneska jsem se měla chuť nalíčit. Použila jsem tady tento make-up od Catrist, True and Skin. Jako pudr jsem použila od Essence tady tento. Od Essence tady tento mat. Pak jsem použila od Catrist tady tenhle. Holiday Skin, ten je boží. Tvářenku jsem použila, vidíte, že byla po slevě za 49 korun. Jestli se mě to podaří otevřít, nepodaří, tak bych vám chtěla ukázat tu barvičku. Nepodaří, ale vidíte, je taková tmavá. Pak jsem použila tady tyhle krásné stíny. Já jsem tady tuhle paletku od Make Up Revolutionu, tady tu plechovou, už koupila za 170 korun ve vyprodejovém košíčku. Takže se s tady tu paletkou moc ráda líčím. Vypadá takhle. Na obočí jsem použila od Essence tady tuto řasenku a od Make Up Revolutionu jsem použila tady tenhle set. Vidíte, že je to na světlé obočí, na tmavé obočí, že tady máte pinzetu, tady máte štěteček, tak já si to beru na cestování a vidíte, že tu máte i zrcátko, že tohle je super set na obočí. A to by byl dnešní můj make-up. Ještě jsem na něco zapomněla. Zapomněla jsem řasenku. Já už jsem na ní udělala recenzi od Farmacy. A ta je boží. Zase si ji, až bude na akci, tak zase si ji objednám. Tam vlastně máte. Vrch je na zaustěný a spodek je na, jako aby vám to udělalo řasy až do nebe.
A tahle je boží. Od farmasy, tady tato řasenka se povedla. Tak jo, to by bylo dneska moje celé líčení s týmato produktama. Já si to dělám podle nálady, já to střídám. Tak dneska jsou s týmato produktama nalíčená. Takže, tady vám ukazuju tu tvářenku. Má to takovou krásnou barvičku. A tady je vlastně ten bronzer. Já jsem se tak strašně oblíbila vidět, že se mě tam dělá dňůrka. Tady tohle s touto tvařenkou od Alverde to nepřeženete a drží mě to celý den. Tak to bude dobu. Zanechte mi like a budu se těšit do dalšího videjka. Ahoj!